naší zemi. Podle mě tím, co je možná jednou z toho hlavních pohrom, je způsob, jak se zachází s veřejnými penězi. A u nás to fungovalo tak, že ten stát se vlastně octl v rukách kmotrů, firemních lobbystů, bohatých oligarchů. A fungovalo to tak, že peníze, veřejné peníze, putovaly v předražených zakázkách, expertních různých pracích pro ministry, fungovaly do daňových rájů. A dokonce společnost Transparency International se společností Bisnode nám dala informace a poskytla nám analýzu, ve které se říká, že za posledních 5 let to bylo 153 miliard korun z veřejných prostředků do anonymních firem a daňových rájů. Nám tady vládla vláda, která nebyla ochotná v žádné fázi s tímhle nic dělat. Možná jste to zapomněli, já bych vám připomněl, že sociální demokracie před minulými parlamentními volbami dokonce tuto možnost ve sněmovně svým hlasováním definitivně zarazila, hlasováním o anonymních společnostech. A pak musela přijít paní Karolina Pík, a tuším, že to byla paní Kočí, kteří po volbách to, co my jsme odhlasovali, zrušili. My jsme to hlasovali ještě dvakrát, jsme to podávali v tom období a vždy neúspěšně. Nebyl zájem tento tok těch předražených peněz do anonymních rájů z veřejných prostředků zastavit. Jako to je to, s čím jsme celé to období zápasili marně. A já bych rád řekl, že sociální demokracie odmítá tento způsob hospodaření a správcování veřejných peněz, který tu předvedly pravicové vlády. My jsme dodali jasně najevo tími snahami tomu zamezit. Do této chvíle se nám to nepodařilo a my bychom byli rádi, kdyby ty volby vytvořily novou politickou situaci, kdy se to konečně povede. Jsou to obrovské prostředky. Tady se často mluví o tom, když chceme nastartovat ekonomiku, kde na to chceme vzít. A tady doložitelně se jedná o obrovské prostředky, které právě jsou schopny financovat jak investice do ekonomiky, investice do regionů, které to potřebují, stejně tak jako zvyšování důchodu. Čiže pro toto téma zacházení s penězi pokládáme za klíčové. A já tady slibuju veřejnosti, slibuju občanům, že pokud sociální demokracie uspěje v těch volbách, tak my toto zatrhneme. To, že v této zemi prorostla korupce do nejvyšších pater politiky, kontakty pana Rittiga s paní Naděvou to vlastně dokazují. A dle mého to dokazuje i způsob, jak proběhla amnestie. To znamená, v této zemi ta situace je opravdu vážná. A mně to připadá, že by bylo neštěstí, kdyby tento způsob politiky pokračoval. A sociální demokracie garantuje, že pokud budeme mít sílu po volbách, tak my se zasadíme a prosadíme zásadní změnu v zacházení z veřejných peněz. Já bych chtěl říct jednu věc. My něco podobného máme v plánu také, ale rád bych to dal do určité relace. Protože mediálně zbuzuje největší zájem účtenková loterie, ale z věcného hlediska jsou daleko důležitější věci, jak už o tom mluvil tady Luboš Zaorálek. Je to na prvním místě jsou to ony daňové ráje. Daňové ráje, kde probíhají nejenom daňové úniky, daňová vyhnutí, ale kde samozřejmě probíhá i praní špinavých peněz. A je to zneužíváno pro vytahování peněz ze státu z veřejných zakázek, jak dokazuje ona zpráva Transparency International. Proto je třeba zrušit anonymní vlastnictví společností. Tyto společnosti by bez toho, aniž by plně deklarovali, kdo je majitelem, neměly dostat veřejné zakázky. A samozřejmě je třeba také bojovat s daňovými úniky, protože daňové ráje využívají i čistě soukromé firmy, které se vůbec nepodílejí na nějakých veřejných zakázkách, prostě proto, že se jim nechce platit daně a nejradši by to platili nějakým paušálem. Není to samozřejmě jednoduché vyřešit problém daňových rájů, ale chtěl bych říct si, že by se ti došlo k dramatické změně. Vláda Spojených států si to vzala jako prioritu, Evropská unie si to vzala jako prioritu, mezinárodní organizace typu OECD, Měnový fond, Evropská unie také. A dochází k průlomům a už to není tak, jako že když si někdo uleje peníze do daňového ráje, takže má jistotu, že se o tom nikdo nedozví. Mnozí nedávno zjistili, že tomu tak není a že se to může dovědět celý svět. Druhou věcí, která je také obrovsky důležitá, je daň z přidané hodnoty. Zde se zdá, že ty problémy jsou dva, já bych tak řekl, na té velké straně a na té malé straně. Na té velké straně jsou to velké firmy, které obchodují například s pohonnými hmotami,
a mají takzvané karuselové nebo kolotočové obchody, kde je tam nějaká firma, která potom vypadne z toho koloběhu a tam shodou okolností zůstane ta povinnost platit DPH. Tam uděláme maximum pro to, aby se tomu tak nedělo. Budeme sledovat ideálně online účetnictví těchto firem, zejména v těch oborech, kde dochází k těmhle těm velkým únikům. Ale problém je i na druhé straně, jakoby na té malé, a tím se dostáváme k registračním pokladnám, protože v České republice je řada subjektů, které by se měly přihlásit jako plátci DPH, oni tak nečiní. Dokládají to prosím nejenom zprávy Ministerstva financí, ale také například zpráva Svazu obchodu a cestovního ruchu, která se domnívá, že trpí nekalou konkurencí, protože řada subjektů v těchto oborech prostě nevykazuje skutečný objem své ekonomické činnosti. A tím se dostávám k registračním pokladnám, protože registrační pokladny by měly vyjevit skutečný rozsah ekonomické aktivity těch daných subjektů a tím zlepšit výběr daní, a to mnohých daní, je to daň z příjmu fyzických osob, právnických osob, sociálního a zdravotního pojištění, DPH, spotřební daně. A v neposlední řadě jsou tam i dva vedlejší side efekty, kterými je zlepšená možnost reklamace, protože pokud nemáte účtenku, tak je obtížné cokoliv reklamovat, byť teoreticky možné ano. A samozřejmě také ochrana zdraví, protože si dovoluji tvrdit, že kdybychom měli registrační pokladny, tak počet obětí metanolové afery by byl menší, protože by dříve byly dohledány zdroje toho závadného alkoholu. Pak je tady samozřejmě otázka spotřebních daní, kde my nebudeme dělat žádné velké experimenty, protože to jsou daně, které jsou harmonizovány na úrovni Evropské unie. Je tam povinnost nějaké minimální daně, kterou v zásadě budeme kopírovat. Akorát je třeba zajistit, aby nedocházelo k únikům do černého sektoru, to znamená dodávky jaksi nezdaněných cigaret, nezdaněného alkoholu a tak dále. Vidím tam prostor k debatě, co se týče motorové nafty. A to k debatě, která no možná to nevyjde tak, že by ta změna byla eventuálně daňově neutrální, ale je třeba také začít přemýšlet trošku jinak, než jenom kolik daň vynese, ale také kdo ji zaplatí. Jestli tu daň zaplatí ty projíždějící kamiony, které můžou být z různých zemí, anebo jestli zaplatí čistě spíše ti domácí spotřebitelé, to znamená ti, kteří malé nákladňáky, osobní auta a další spotřebitelé motorové nafty, a naopak ti majitelé českých kamionů budou platit tu DPH někde jinde v zahraničí, což samozřejmě není žádoucí.